Čau, já jsem Paul, jsme zrovna tady ve Flipshopu s Mirasem, shoutoutu Mirase, zdar kámo. A tady to je outfit battle Gia, motherfuckers! Tady se mi asi líbilo nejvíc tady ten coach jacket od Vansu. Má to tady ten label, pěkně krásný print, ty vole, je to takový čistý hrozně. Na zádech nic, to je sice trošku škoda, ale jako ta price, kámo, jedeš bomby, ty vole. Pak tady máš největší klasiku od Vansu, že jo, zase, vole, prostě takový to klasický logo, ale předělanýho do dnešního tetovacího stylu, kde se jedou všechny postmelouňácký ty... jak se tomu říká? No prostě tady ta mrtka. Takový ten drátek prostě, co se dává nahoru na ploty. Designér našeho coveru, kámo, je Čipoje. Shoutout, motherfucker, bitch, yeah, gang, gang! Takže z bod jsem si vybral tady ty faleny, kámo. Rare piece jak sviň. Falen, vole, už zaniknul, už je dávno falen. Koupili ho! Zpátky ho koupili! A mám rád tady ten punkový leopardí styl s tou felve, je to fakt pecka, motherfucker, yeah! Nejvíc, kámo, největší pecka je tady ten skate, kámo. Dark Star, jo? Je to Dark Star, ne? Jo, Dark Star. Vidíš Tendaplay up, jo? Takže ty vole pecka, nejlepší na olíčka, na flipky a na hard flipy. Kámo, tady to si nechám vykérovat, takhle na ruku, kámo. Bude to v pohodě? Nebo si to mám dát spíš na záda, takhle? Yo, what the fuck, bitch! Gia. A teď jsme u Brady, kámo. Když si koupíš leopardí, vole, fálenky, sliponový, protože seš, vole, kretén a neumíš si zavázat kaničky, tak si k tomu musíš koupit takhle debilně fialový brejle more, motherfucker! A to je na odstřikovače, to není chladící kapalina. Teď bude prdel, když mi dojdou data. Tady budeme muset někoho stopovat.